všichni, já vás moc zdravím u nového videa. Dneska jsem si pro vás připravila týdenní vlog. Já doufám, že mi to vydrží aspoň trošku a budu něco málo natáčet. Nicméně, jako dneska ráno se mi to úplně nevydařilo, protože jsem na to totálně zapomněla, že jsem něco takového vůbec chtěla natáčet. Měla jsem na snídani smutíčko a potom jsem měla jako vajíčka bez pečiva, protože já si ka snažím jakoby nejíst pečivo a jsem ho nejedla, ani když jsme byli na dovolené. Já jsem to zapomněla úplně natočit, takže to mě mrzí trošku, protože to bylo hrozně pěkný ta snídaně. A já jsem jakoby opálená od toho moře, protože jsme včera přijeli z Chorvatska. A jinak mimochodem to je minulý video, když tak se můžete podívat. No a jako to jsem taková trošku jako dorůžovanou. Ale to myslím, že to ani nevadí, protože jako aspoň vynikne trochu to opálení. A je teplo, takže jsem se jakoby chtěla vzít šaty. No a mám tady jako náramek a i růžový, který mi k tomu tak jako ladí. Tak my jsme ještě s mamkou zašli do DMka koupit třicítku na opalování, tak jsme vzali tuhle. Doufám, že to dá. No, tady takový obrousky. No a ještě tady máme pěnu na holení taky na dovolenou, protože ještě nakoupím poslední věci na dovolenou. Tak já doufám, že mě slyšíte, protože mám sluchátka. Ale já jsem teďka byla ještě u mamky, měli jsme ten oběd spolu, ten jsem vám zapomněla natočit, ale měla jsem fakt výbornou švestkovou omáčku s masem kuřecím. No a já už teďka jdu na tramvaj a jdu za Eliškou, mám tady první dáreček a asi si někam půjdeme sednout nebo něco podnikneme. No a celkově mám tento týden nabitej, takže si myslím, že tenhle vlog nebude úplně od věci. Já jsem vám chtěla ještě ukázat náramek, který mám teďka nový. A ten se mi hrozně líbí, protože je takový jako hrozně letní. A ještě jsem jakoby chtěla říct, že kdybyste měli zájem, tak právě teďka na mém Instagramu, který teďka vidíte napsaný, probíhá soutěž, kdy můžete vlastně vyhrát náramek podle sebe, který si sami sestavíte a pro vlastně pro vás a pro vaši kamarádku. Tak já jsem vám tady chtěla ještě ukázat, co jsem dneska dostala od mé kamarádky. Protože byla na Malorce, tak mi přivezla takovou propisku Malorka a tady jako i náramek, takže to je hrozně hezký, jaký milý. No a ještě jsem vám chtěla rychle ukázat, co jsem si dneska koupila. Měli v Pepku tyhle krásné ubrousky, takže jsem vzala dvoje. A potom jsem ulovila dneska tyhle krásné takové jako sanety, nebo já nevím, sandálky, prostě takový pantofle jako k moři, takže mám moc radost. Já mám svoje zapuče, to asi ne. Takže mám moc radost, protože si je hnedka teďka k moři vezmu. Pak už jsem si tam vzala jenom tady tenhle hřebínek. A to jenom proto, že byl za tuhle cenu. A že ho asi budu nosit třeba do školy, do kabelky. A bude mi líto, když ho třeba někde ztratím, nechám nebo se zničí. Jako úplně nechat ho nikde nechce, spíš až se třeba zničí. Tak mi to nebude vadit a budu jako ráda, že mám nějaký jenom takový levnější a nemám nějaký ten dražší. No a pak tam měli ještě tyhle takový ty ponožky. Nevím, jestli to nějak speciálně říkám, myslím si, že ani ne. Ty kratší ponožky, ty taky byly ve slavě, takže mám moc radost. Tak krásné ráno všem. On už je dneska druhý den a já už jsem teďka oblačená, jako je docela škaredě, takže mám dneska tričko, mám džíny a kardigan. Já už teďka jdu na vlak a jedu za Maruškou a půjdeme spolu na brunch, tak se moc těším. Koukejte na Marušku, jak se tady stojí. Ahoj! Čau! Tak, já už jsem teďka s Maruškou. Ahoj! A teďka jdeme na snídaní, to vám taky natočím. Jdeme na Líbance. Jsi na Líbance? Jo. Já si dám asi ten avokádový toast. Začíná nám trošku pršet, to není úplně dobrý. A mě jsi zdala brýle. Nemám je. Nemáš? Nemám je právě. Nemám deštník. A ty nemáš ani brýle, ani deštník. Thank you.
jsme se teďka úplně skvěle napapali. Určitě vám brančís doporučuju. Fakt jako pecka. Já jsem měla ten avokádový toast a Maruška měla. Já jsem měla lívance s čokoládou, s banánem a s ořechem. A byly to nejlepší lívance, co jsem měla. Máme na Instagramu, tak sledujte, Marie Šabatová. Tak jo, tak my teďka už jedeme zase do města, protože jsme teďka jakoby, no jsme pořád ve městě, akorát jsme trošku odbočili a jsme jako zapapaný, tak je to fajn. Tady jsou kabinky, Maru, co si jdeš zkusit? Pojďte prosím, protože mám ráda kočičky a králíčky. A je to 70 Kč v slově. Maruško! No! Víte, co jsem našla? Samozřejmě, že moje jméno nemají, že? Tak já už jsem teďka doma a já už nemám asi dneska už úplně nic v plánu. Maximálně budu stříhat, možná tohle video začnu. Když mám teprve jakoby dva dny, tak asi úplně nevím. Tady se musím trošku poklidit, protože tady mám čistý oblečení z pračky. Nebo respektive ze sušičky, no a musím se dát do skříně. A možná tady něco málo poklidím, ale já už spíš jakoby balím na tu další dovolenou. S tím, že jsem teďka jako předevčírem přijela. A už balím na další dovolenou, takže jsem si ten kufr jenom snažila vybalovat. Já teda doufám, že tenhle vlog je aspoň pro vás trošku zajímavý, protože já se snažím. A uvidíme, no, tak snad jo, když je to z celého týdne a není to jenom z jednoho dne, což by asi úplně zajímavý nebylo. Uvidíme, co z toho si stříhám. Jinak já furt koukám jakoby sem a mám koukat sem. Já mám docela problém, no, protože natáčím na telefon vlogy. Tak koukejte na to, jak jsem produktivní, tak už jsem dokonce i si stříhala část vlogu. Tak já jdu teďka ještě do obchodu rychle, protože nemáme doma těstoviny. A já si chci udělat těstoviny s tím nějakým. Taky znáte takový ty nákupy, kdy jdete jenom pro jednu věc a už máte jako vajíčka a už máte prostě plnou tašku věcí. Hlavně jsem si nevzala své mlíko, ale jsem za to jako upřímně teď ráda, protože bych to teď tahala. Úplně nechtěla. Bude mi to mlíko doma chybět, no. Ale tak do zítra to nějak přežiju. Tak a všichni, máme další den. A já se chci strašně omluvit, protože jsem zapomněla dneska úplně cokoliv natočit. Třeba snídaní, teda po snídaní už jsem nic nedělala. Ale teď jsem teda v Brně, zase ve městě. A byla jsem teďka na chirurgii v dětské nemocnici, protože se mi udělal opět jakoby ganglion. Já už jsem byla jako před dvoumi lety jakoby na takový jako punkčním zákroku, když si tak řeknu. Oni mi říkali, že když se mi to vrátí, takže budu potom muset jít na operaci. No tak jsem jakoby doufala, že prostě stejně na tu operaci nějak jít nebudu muset. Doufám, že něco slyšíte. No a tak mi řekli, že teďka to mám nechat být, ale já jakož v úterý odlítám, tak jsem jakoby chtěla jít na kontrolu, abych měla jistotu. No a tak mi řekli, že pokud se mi to zhorší, tak budu muset jít potom na operaci. Tak to je asi tak vše, co zatím teďka jako dělám. Ale hrozně mě štve, že jsem vám nenatočila vůbec jako jídlo. Já vám vůbec nenatáčím jídlo, jenom včera. Ten brančinek vám nenatáčím jídlo, protože já se vždycky dokážu udělat tak pěkný ty jídla prostě. Mě fakt mrzí. Nicméně já přemýšlím, že pak natočím jenom video, co jsem jakoby dnes jedla. A to by asi bylo i lepší, jak pro vás, tak asi pro mě. Protože já fakt opravdu jako dneska jsem totálně zapomněla logovat. Fakt jako mrzí mě to, omlouvám se. Tak před chvíli mi video zrušil taťka, protože mi zavolal. Nicméně budu doufat, že se mi ruka zlepší a nebudu muset jít na žádnou operaci. No a já teďka tady čekám na taťku a je to tady hrozně pěkně. Já vám to tady teďka natočím, protože to je vlastně v Brně a ta ulice se jmenuje Schodová a hned vám ukážu proč. Tak a já jsem teďka právě doobědvala a já fakt asi jako budu natáčet normálně fakt jenom samotný video, co jsem snědla za ten den, protože si myslím, že by to bylo i tak zajímavější, tam bych vám mohla ukázat jak recepty, tak bylo fakt jenom o jídle, ale tady prostě na to jídlo zapomínám. Nicméně teďka koukám právě na film, bylo to v kinech a jmenuje se to Půlnoční láska.
A já jsem to dávala i na moje Instastory, že to hrozně chci vidět a že to prostě jako nemáme jako šanci už v kině jako vidět, protože už to tam skončilo. A hrozně jste mi radili, že to jako půjde a tak, takže to mám a jsem strašně ráda, takže se na to teďka dívám. A byl to jako film, na který jsem fakt strašně dlouho chtěla jít do kina, že dávali fakt blbý časy. Já jsem neměla v ten daný čas vždycky jako čas, a nebo jsem ani neměla s kým jít zrovna jako v ten daný čas. Takže teďka už na to konečně dívám a ještě tady něco málo poklidím, převleču se a budu tak nějak. Já jsem právě teďka dokoukala tu Půlnoční lásku, myslím, že to jde docela i vidět. A je to fakt krásný film, jenom to není úplně veselý na konci, ale je to fakt krásný film. Opravdu jsem neviděla tak dlouho tak krásný film. Takže všem vám ho určitě doporučuju. No a já teďka si půjdu teda odmalovat a potom asi začnu stříhat tohle video a pak se budu asi chystat a půjdu s tím kamarádem na chvíli asi ne. A kamínem bych teď asi šla než do Lidlu, protože teď si jdu už konečně pro to svoje mlíko. A trochu jsem si musela spravit oči, protože jak jsem brečela po tom filmu, tak jsem měla hrozně ty oči. Tak už to dobrý. Tak, já jsem teďka ozývám po nějaké době. Já jsem odpoledne žehlila, což jsem nenatáčela, protože jsem celou dobu volala s kamarádkou a vůbec mi to nešlo. Takže jsem nenatáčela, no a teďka jsem se rozhodla po večeři teda, že skočím na brusle, protože je ještě světlo. Nicméně jsem ráda, že jsem fakt šla, protože mi to vždycky hrozně nabije. Aspoň na to nosí všechu energii. A ráno, tady z toho parkoviště je plný. Je blbý. Já tady teďka natáčím hrozný blbosti. A celou dobu jsem jakoby mluvila při tom, co jsem měla mobil fakt od sebe třeba 100 metrů. No a prostě já jsem mluvila. No a já si myslela, že se mi to spojí se sluchátkama, že v ní uslyšíte a že to bude takový úplně super, že budu někde daleko a v ní uslyšíte, jenomže ono to samozřejmě nefungovalo, že to bude asi ta blbina. Tak dobré ráno, já si jdu právě teďka dělat shake, nebo smoothie. Udělám si to teda z mlíka. Mám tady mražené jahody, mražené lesní plody, nebo ovoce lesní. A mám tady čerstvě natrhaný domácí, nebo čerstvě natrhaný prostě borůvky. Takže to nějak udělám a včera jsem tam měla ještě jogurt. A jo, ještě vločky si tam teďka dám. No, takže já jsem snapovala s kamarádkou a jak si snapím, to zapomněla natočit. Nicméně to vypadalo úplně stejně jako včera a než jsem si to nedávala do nějaké krásné sklenky, protože jsem to nechtěla ani špině, když tady tohle mám na ně tady ucho. Takže. Tak, ale chtěla jsem vám ukázat jednu krásnou věc, která mi včera přišla z tiskárny. Nám toho přišlo víc, ale to ostatní vám nebudu ukazovat, protože to je takový trošku jako rodinný. Tuhle knížečku mám teda z Německo, jsem si udělala pro sebe. Strašně se mi to líbí. Jsou tam takhle jako fotky z tady jsem už jakoby z cesty, pak tady už jsem byla v Německu, tady jsme byli v tom dětském kostele. Dnesky přemýšlím, jak to přeložit, pak že tam mám ty německý názvy. Tady jsme byli v Norimberku, Schwäbischhall, tady jsme byli v Rebecca zu Hause, jsme byli u jedné holčiny Němky doma, tu Rebecky, pak Lindsburg. Fakt krásný, já tam bude sukoza, všechno jsme byli na poslední večer u jedné party. Ten kluk má doma krávu, takže to bylo super. Nicméně je to krásný, je to určitě krásná vzpomínka prostě a hrozně se mi to líbí. Jo, mám to tady, to je hezký. Já už jsem se teďka trošku připravila, umývala jsem si ráno ještě hlavu a byla jsem vlastně jenom doma, potřebovala jsem tady něco vyřídit a dělala jsem potom všem oběd. A
Ten jsem vám vlastně natáčela, ten oběd, pokrok. Před chvíli pršelo. Teď už zase přestalo, takže mám hroznou radost, že prostě fakt jako půjdu a nebude pršet. Půjdu na autobus a pojedu s mým kamarádem, půjdeme na chvíli spolu ven, to vám asi natáčet úplně nebudu. A potom jdu, ještě mám jednu schůzku a pak asi pojedu večer domů s mamkou. Segra mi vzala kardigan, tak já jsem se rozhodla, že ji vezmu tričko, takže už ho tady mám nachystaný. Bílý, takový hrozně hezký z holistru. A ještě mi vzala i tušku na obočí dokonce, jo. Takže to úplně nevím, no ale jako nějak jsem to vyřešila, mám tam nějakou tušku, jakoby ještě nějakou. Nějaká stará tam ještě byla, takže jsem to nějak vyřešila. Tak jo, tak já se půjdu za chvilku převlíct, protože jsem v domácím a už půjdu. Dneska ještě přišel teda balíček a přišly mi v něm tyto dva frusaky. Jsou to vlastně 100% kompostovatelné sáčky a dej se pořád znovu používat, životnost mají až 2 roky. S tím, že jsou to vlastně sáčky místo těch igelitových, který máte normálně v obchodech, to akorát plus na životní prostředí. Přišly mi teda dva, s tím, že já je budu používat a určitě vám dám ještě vědět, ale chtěla jsem vám je tady ještě ukázat, pokud ještě neznáte. Dole v popisku videa budete mít určitě odkaz na samotný e-shop Frusaku a můžete na to mrknout. Mají tam určitě i jiné barvy než jenom žlutou, mě poslali teda zrovna žlutou. Tak já se těším, až půjdu nějaký nákup a koupím nějaké ovoce nebo zeleninu. Jelikož my teda pečivo nejíme, tak nekupujeme ani pečivo. Jinak jsem vám ještě chtěla říct, co jsem vlastně teďka dělala. Tak já jsem byla odpoledne s kamarádem a to jsem nenatáčela, protože já nevím, jestli by mu to bylo úplně příjemný a za druhé my jsme jenom spolu jakoby se fakt užívali, protože jsme se fakt dlouho neviděli. Takže jsme byli ještě, dělali jsme se již sushi, mě pozval. No a potom jsme jako se bavili a potom už teda on jel na trénink a já jsem jela za mamkou. Měla jsem mít ještě schůzku, nakonec ta jakoby odpadla ta schůzka. No a teďka jsem byla doma, dělala jsem vám se večeři a já jsem si dělala večeři, ta nebyla vůbec nějak jako hezká, měla jsem akorát prostě rýži a pak jsem měla jako nějaký síry, protože mamka kupovala jako taky ty kvalitní italský síry, tak jsem si je dala tak jako bokem, měla jsem švajcarskou šunku a bylo to moc dobrý. A budu si dělat ještě oběd na zítra, protože zítra budu celý den na minigolfu, tak potřebuju si oběd udělat už asi dneska. Budu si asi dělat těstoviny s tím tuňákem, taky to je oblíbený. Jinak už asi nic, chtěla jsem mít bruslit, ale dneska dáme vyprávě, já na tom zvonku hrozně rádi koukáme, takže já půjdu koukat na vyprávě radši, než abych šla bruslit. No a teďka tady mám ty frusaky, který si půjdu za chvilku uklidit, ale jeden mi teda zabaví ségra. Což teda jako se mi vůbec nelíbí, ale tak co? No a teďka koukám ještě na videa a půjdu stříhat ještě tohle video. Tak jo, tak já se vám asi spíš ozvu až zítra, ale ještě nevím. Tak ahoj všem, máme tu další den, no a já jsem dneska byla ráno jenom s mamkou v Globusu, nebo respektive dopoledne. Teďka jsem měla oběd, který jsem vám natáčela. Teď už jsem teda nachystaná a pojedu na minigolf, kde budu teda dneska až do večera. Bude tam ještě oslava pro mýho kamaráda, takže to tam musím jet, abych to tam ještě nachystala. Tak já už jsem teďka v práci, teďka jsem to tady akorát všechno jakoby rozsvítila a budu tady ještě muset zapnout kávovar. Tak, jinak já tady mám připravené věci. Mám tady samozřejmě šáňo, který potřebuji ještě dát do ledničky. Teď je ještě teprve 4 hodiny před otvíračkou, takže mám fakt čas. Můžu si to tady všechno v klidu přichystat a začít nafukovat i balónky. Nejsou teďka úplně rozsvícené všechny dráhy, nebo respektive všechny světla nad dráhami, protože až přijdou lidi, tak se to rozsvící úplně všechno. A můžu vám tady aspoň ukázat takhle ty dráhy. Tady je první dráha, ta je taková ta nejlehčí, ale tak jako se do toho každý asi netrefí hned. Tady je druhá dráha, taková už trochu těžší. Tady je taková ta třetí dráha a ta nemá jakoby žádný ten důlek a to musíte akorát, tady je akorát, tady vám to vlastně musí zůstat nahoře ten míček. Tady je ta třetí dráha a čtvrtá dráha je potom tam a tady už je 17. a tady už je 18. a to už to potom končí. A nově tady je i dokonce takový plánek, kdy můžete vidět, jak se mají trefit a máte tady i doporučené míčky.
Na což se mě hodně lidi vždycky ptají, jaké míčky mají používat, takže máte tady i doporučené míčky. A tady jsou ještě takhle. Tohle mi přijde jedna z nejtěžších, tu jsem skoro nikdy nedala. Nicméně jinak ostatní v pohodě zvládám. Ještě tahle je docela sranda, jak tam máte tu síť. A tady tahle dráha, ta 13, tak to když chcete hrát jakoby na dobré úrovni s tím, že jakoby chcete i vyhrávat, že poháry, medaile, být na různých soutěžích, tak musíte to trefit do té černé roury. Jinak to můžete trefit i mimo. Je docela těžký, já jsem to tady ještě trénovala dřív, protože furt přemýšlím, jestli začnu hrát jakoby závodně. To jsem trénovala a to tady nebyla jakoby tahle střížka. Takže to byla docela sranda. Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat tuhle dráhu. To vidíte, jak se tady, jak to lidi jakoby tady hážou. Jak to tady zničený. A tady vlastně musíte akorát se trefit do téhle síťky. To je celý kouzlo. Tak doufám, že někdy přijdete na minigolf, tady na kryté hřiště do Králova pole, na Cimburkovu v Brně. Kdyby bylo teplo a nechtěli byste jít dovnitř, tak máme i venkovní hřiště s tím, že to je v Bohunicích. Ale všechno si můžete najít na internetových stránkách, které vám dám když tak do popisku videa. Můžete se určitě podívat. A já jdu už teďka asi nafukovat ty balony. Jsme se tady trošku nachystali s Terkou. Ahoj Tere. Ahoj. Pozdrav na YouTube. Čau. A máme tady tak stoleček. Dali jsme tady nějaký věci. Čekáme, až Marek s Natálkou přijdou. Myslím, že už tady je Marvis, ale to není Marvis. Tady jsou ty muffiny, které Terka upekla a dali jsme na ně ještě krém a nahoře ještě skořice. Takže to potom zapálíme svíčky a dáme to Markovi. Tak a mě teďka právě odešli poslední lidi a musím to tady ještě pozhasínat, nechala jsem to tady rozsvíceno. Pak tady jsou ještě nějaký balonky, jak je musím dát pryč, protože ty byly pro toho Marka. A teď jsem počítala kasu a dělala takovéhle věci. A dneska docela dobrá tržba, takže mám i radost, že to tak šlo dneska. A já už teďka jenom pojedu domů, mě naštěstí vyzvedne ségra s jejím přítelem. A doma už asi nic dělat nebudu a říkala jsem si, že tenhle vlog si stříhám, že už ho ukončím, protože o víkendu už budu jenom balit. Ale v neděli možná to bude zajímavý, to půjdeme na levandulovou farmu. My to nevíme jako jistě, jestli tam půjdeme, tak já když tak udělám nějaký fotky spíš na Instagram, takže sledujte můj Instagram. No a já už to jinak ukončím, protože zítra půjdu asi s kamarádem, takže to bych zase opět spíš nenatáčela. A v neděli teda půjdeme asi ještě do kina, tak to jsou taky ty věci, které úplně asi nemusím natáčet, ale tu levandulovou farmu, jestli to, tak to vám když tak dám nějaký hezký fotky potom na Instagram. No a v pondělí tak to jdu k mamce na vlasy, pak mám ještě schůzku ohledně mých náramků, které budu mít vlastně jako bych svoji kolekci náramků, normální minerály. To vám potom určitě taky budu dávat vědět i na YouTube, i na Instagramu, no a jinak to už bude asi všechno. Doma si teďka budu dělat večeři. Tak jo, tak když tak, kdybych už se neozvala, tak se mějte krásně a užívejte si prázdniny. Já se budu těšit u nějakého dalšího videa, pokud vás tento týdenní vlog bavil, tak mi dejte určitě like, a nebo týdenní, byl to jakoby pětidenní, ale tak týdenní. A mějte se nádherně, zatím ahoj!